Šli jsme kam se dojít dá, a zůstali jsme sami dva na konci duny. Fakt si to jako klidně vedu takhle. Akce? My jsme spolu s Jankem dělali klip k jeho písničce Já se vracím a hrozně jsme si sedli, hrozně nás to spolu bavilo, hrozně se z nás stali velký kamarádi, byť jsme se předtím pořádně neznali a já jsem si říkal, že jeho příští klip prostě za každou cenu musím dělat. Víš, teď on se Janek tady zastaví, tady nesmíte nikdo takhle teď být vidět. Pak v jeden moment já jsem si říkal, hele, pojďme změnit prostředí, pojďme ho natočit někde mimo Českou republiku a Janek říká, hele, to není vlastně vůbec špatný nápad. A já jsem říkal, tak co třeba Benátky? A Janek říká, dej mi chvilinku, zítra ti zavolám. A druhý den na to mi vás poslal 4 stránky svého scénáře nebo námětu a říká, hele, co si o tom myslíš? A vlastně díky Jankovi a vůbec díky celému štábu, se kterým jsme tady byli, jsem měl tu možnost 2 dny nazpátek natáčet honičku v Benátkách v Itálii. Prostě sny se plní. No já jsem dostal jako zadání pustit se do nějaký atraktivní lokace. Nenapadlo mě to napsat jinak, než tak, jak to bylo, protože když se řeknou Benátky, tak první asociace, která mě napadne, je smrt Benátka. Ako herec je naozaj hlboký. Mám pocit, že jsem normálně s rovnocenným hereckým partnerem. Já se přiznám, že jsem ho, když jsme se ještě neznali, tak jsem ho dost podceňoval. A vlastně po tom prvním klipu, který jsme spolu točili, jsem zjistil, že Janek je naprosto nevyužitej talentovaný herec. Že navíc potom na kameře vypadá tak trochu jako Daniel Craig nebo jiný James Bond. Takže já se přiznám, že si myslím, že Janek má před sebou ještě slibnou filmovou kariéru. To je nádherné, to je jako Larry King. Máme tam si samozřejmě pesničku Všechno bude fajn, kterou jsem si zpěvala ještě jako malá holka. A pamatám si, že zpěval Janek o Hollywoodě, kde jsem já skoro odešla žít, takže to bylo velmi zaujímavé. Vypadá jak Just Married. Je to vlastně krásné, když se vás někdo zeptá, co jsi dneska dělal v práci. A já můžu říct, ležel jsem v posteli s krásnou herečkou a s Jankem Liveckým a říkal jsem jim, jak to mají dělat. Já bych chtěl říct, že já myslím, že kterýkoliv chlap, který se dostane, má tu šanci se dostat pod jakoukoliv záminkou prostě do postele za Silví, tak by to udělal. Nebylo to, bylo to báječný, ale to je jenom taková, to je taková nepatrná epizoda, protože ten příběh má úplně jiný rozuzlení. Jenom bych chtěl podotknout, že dneska jsme stávali, já nevím ty dřív, ale já za 10 minut 4. Já 3:30. Máro, kolik jsi stával ty? Já jsem vzhůru o 2 od rána a musím něco dělat. Celková funkce v Benátkách je produkce videoklipu Janka Ledeckého Na konci duhy. Já jsem tady catering, no, jsem tady za catering, přesně tak. My stříháme na place, máme takovou specialitu, že tamhle vedle sedí Vítek, který to všechno stříhá. To znamená, my už dneska jsme něco viděli a večer uvidíme ještě trošku víc. Já vám taky ukážu. Já vám ukážu, co se tam dělá. A je po natáčení. Výborně. Pravou prostřelovou obleč má odchod po noci s Jankem a bude to mít i na večer. A možná je zatím za pravé ucho. Přiluje se objedná. Tak. Víš, proč jsou kameramani za kamerou? Říká se to. Museli být před kamerou. Na konci duhy. Jediná potíž ta je v tom, že já tu stojím na jednom, ty na tom druhém. Z tebe déšť. Neříkej, že to tak.
Máme to na pořadí! Je tam ten blesk! Last shot is done! Tak co, jsi spokojený? Mm-hmm.